Tady další trénink, tentokrát na střed. Můžete používat čínky nebo ne. Lehneme si na záda, pokrčíme kolena, stáhneme ramena, stáhneme spodní žebra, zaboříme pánev a zvedáme horní část těla. Nepředsunuju bradu, brada zajíždí, hlavu vytahujeme. Vydáme si ramena a zvedáme se tím, že si stáhneme břišní svaly. Pánev se nepodsazuje, nahoru jdeme s výdechem, pánev se boří. Pěkně si počítej, dýchej. Ještě kousek. Povol. Výborně. Jdeme na další cvik. Pojďme do pozice kočky. Zápěstí pod rameny. Kolena pod kyčle. A vytahuju pravou-levou stranu. Vytáhni se do dálky, opět trup vytahuju, hlava v prodloužení, odtlačuju se od dlaní a od kolena. Neprohýbám v bedrech, aktivní střed. Bříško směřuje k páteři, aby jsme se neprohnuli v bedrech. Zapojím hýžďové svaly do unožení, vytahuju nohu do dálky a zapojuju svaly kolem ramen a paže jde do vzpažení. Dýchej si, pokračuj ve svém tempu, nespěchej. A povolíme další cvik. Jdeme na předloktí, pokrčenou nohu spodní v prodloužení trupu a jdeme rotaci. Ruka v týl a rotujeme s výdechem. Rotuje horní část trupu, pánev a bedra jsou v prodloužení, odtlačuju se od celého předloktí, nejsem jenom na lokti a od kolena. Hlava jde do dlaně, nepředsunuju bradu. Výborně. Druhá strana. Koleno do prodloužení trupu, odtlačím se a jedeme. Pěkně s výdechem, rotace horní části trupu, spodní žebra snažíme, aby nevyjížděly. Ještě kousek a povolíme. Přejdeme do dalšího cviku. Lehneme si na záda, vezmeme si čínku, zátěž dáme na oblast berce, kolena jdou k sobě, další čínku chytneme, předpažíme a jdeme s výdechem nahoru. To, co jsme dělali na začátku, bez zátěže, na nohách, protože jsme měli chodidla na zemi, teď děláme se zátěží, opět varianta i bez zátěže. Šikmo vzhůru, zaboř pánev, vytáhnu se nahoru, ramena dolů, hlava do prodloužení. Výdrž, dýchám si do stran dozad, dlouhý trup, bradu přitáhnu, hlavu vytáhnu, dýchám si, zůstávám ve výdrži. Zátěž mi pomůže, abych si lépe zpevnila střed. A přecházíme do dalšího cviku. Zátěž dáme bokem a budeme pochodovat. Vyneseme jedno, druhé koleno, ruce dáme v týl, spodní žebra zajedou a jedna nožka dolů a druhá nožka dolů. Když jde noha dolů, neprohnu se v bedrech, držím střed, měkká tkaň v oblasti beder, jde do podložky a dýchám si. Brada zajíždí, hlava se vytahuje, jedou jenom kyčle, pánev se nevrtí. Unblock, noha, pravá, levá, střídavě jde dolů. A
a přidáme si ještě výdrž před pasy a opět držíme. Dýchám do stran, do zad, hlídám si spodní žebra, můžu si ještě posunout kolena dál od hrudníku a cvik bude těžší. Dýchej a povolíme. Přitáhni kolena, zrelaxuj. Jdeme do dalšího cviku. Jdeme na předloktí, nízké prkno a na střídačku půjde pravé levé koleno dolů. A stále vytahuju trup. Koleno dolů a dopni. Koleno dolů a dopni. Odtlačuj se od celého předloktí, stejně tak od špiček na nohách. Hlava v prodloužení. Bříško přitahuj a dýcháme. Tempo si zvolí každý podle sebe. Střídám pravá, levá, pokrčím koleno a dopnu, pokrčím a dopnu, pokrčím a dopnu. A povolíme. Výborně. Přecházíme do dalšího cviku. Lehneme si na záda, dáme ruce v týl, natáhneme jednu nohu do dálky, druhou necháme pokrčenou, spodní žebra zajedou a děláme kranče. Přitáhnu hlavu a přitáhnu dolní končetinu. Když končetina klesá dolů, tak se neprohýbej v bedrech. Udrž opět zase tu měkkou tkáň v oblasti beder v podložce a spodní žebra nám nevýjíždí. Stále cítím, že lopatky, dolní úhel lopatek a spodní část hrudníku je v podložce. Zkontrolujeme si, přejdeme na druhou nohu, zkontrolujeme kotní koleno, kyčelo pokrčené nohy a jedeme druhá noha. Nahoru s výdechem. Patu posílám do dálky. Dochází k protažení a k aktivaci přední zadní strana stehna. Zároveň zapojujeme střed, ramena stahujeme dolů, hlava do prodloužení. Nahoru výdech. Pokračuj a povolíme. Protáhni se do dálky, vytáhni paže do dálky, nohy do dálky, spodní žebra zajedou. Uvolni. Přecházíme do dalšího cviku na předloktí. Spodní koleno necháme pokrčené, bude v prodloužení trupu. Jsme opřené o předloktí a jde bok nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Odtlač se od předloktí a kolena. Nezavěšuj se do ramen, do ramenního kloubu a zabere bok šikmé břišní a držíme boky pánve a výdrž. Stále se vytahuju, držíme nahoře. A přejdeme na druhou stranu. To stejné na druhé straně. Nejdříve nahoru a dolů a poté výdrž. Pojďme na to, vytáhnu trup a jedu nahoru a dolů. Pokud jsi zvolila počty opakování, dej si počty opakování, a nebo pokud jsi zvolila interval, tak jedu v intervalu. A nebo si zvolil ještě třetí variantu, to znamená své maxima. Výdrž. Pozor, ať nejste jenom na lokti, ale zatěžují i dlaň. Cítím, že zátěž je i na dlani. Povolíme. Přecházíme do dalšího cviku. Na předloktí a do vzporu. Takže přecházíme z nízkého prkna do vzporu. Odtlačím se a zvednu se nahoru. Doporučuji střídání. Pokud jdu nahoru pravou, tak v další fázi jdu nahoru levou.
abychom pořád nešli jenom nahoru přes pravou nebo levou. Jestli střídejte, ramena dolů, aktivuju svaly paží, odtlačuju se od špiček, aktivní svaly dolních končetin a pojďme výdrž. Držíme ve vysokém vzporu. Vysoké prkno, aktivní dlaně, loketní jamky koukají šikmo vpřed, ne dopředu. Hlavně si tady dávají pozor hypermobilní klienti. Přejdeme do dalšího cviku. Kočka, ramena dolů, kolena pod kyčle a půjdeme, horní část stojí a přitahujeme boky na jednu a druhou stranu. To znamená, když se na nás někdo podívá ze zadu, tak vrtíme zadečkem ze strany na stranu. Zapojí se šikmé, ale horní část těla stojí, to znamená horní část těla, ramena jsou takzvaný punctum fixum a k těm se přitahuje ten boček. Jenom si dejte pozor, abyste nenahodili bok, ale abyste se z toho boku vytáhli a pak udělali ten oblouček. Přejdeme do dalšího cviku. Lehneme na záda, ruce dáme pod zadek, abychom si udrželi prodloužení spodní záda a půjdeme kmitat nožkama a teď můžeme dát variantu, že pata je zapřená, jedna a druhá se zvedne dolní končetina nahoru. Ramena dolů, bradu přitáhnu a střídáme nohy. Důležité je, abychom se neprohli v bedrech. Pokud je tento cvik na vás příliš moc těžký a všimnete si, že v oblasti břicha vám vyleze takový takzvaný vetřelec, je to ještě pro vás cvik těžký, tak ho zatím nedělejte. Lehneme na záda, přicházíme na další cvik. Vyneseme nožky pokrčené a jedeme pravolevá strana do prodloužení. Já tomu říkám vývojovka. Je to také cvik, který nám pomáhá pro stranovou orientaci pravo-levou, bychom si uvědomili, že dokážeme ovládat do kříže horní dolní končetiny. Povolíme. Přejdeme do dalšího cviku, jdeme na předloktí, zapřeme se o předloktí a půjde bok nahoru a ze strany na stranu. Takže opět zase horní část těla stojí, ramena a jde bok na jednu a na druhou stranu. To znamená, ten pohyb je začíná pod hrudním košem, ne v bedrech. A dáme si výdrž. Podpor, výdrž, zapřeme se, ramena od uší, špičky, předloktí. Držíme hlava do prodloužení, dýcháme do stran, do zad. Pokud je to těžké, tak si dáme kolena na zem. Výborně. A dnešní trénink máte za sebou. Mějte se krásně. Posílám srdce, ahoj.